pěkně s Libercem, jsme dneska prohráli 1-2, poprosím tě na začátek o hodnocení zápasu se Slovanem. Tak řekl bych, že první poločas určitě vyrovnaný, měli jsme tam šance, i oni měli šance, a druhý, tam jsme bohužel do toho vstoupili špatně, dostali jsme hnedka góla, přišla ta penalta, a po konci jsme zase stlačili, ale bohužel to tam nepadlo. Ty osobně jsi zažil velkou premiéru ve Fortuna Lize, tak jak jsi to užil, ačkoliv to asi zhořklo trochu tím, že jste nakonec prohráli? Jo, tak určitě jsem si premiéru užil na 100%, akorát škoda, že jsme ten zápas nezvládli a bohužel jsme ho prohráli. Ještě se ti zeptám, jestli je škoda vlastně, že tímhle tím zápasem pohle porážkou jsme přišli o možnost dostat se do těch top 6 a bude vlastně nejlepšími týmy na konci sezóny. Jo, tak určitě to mrzí, že jsme tam jakoby neudrželi. Kdyby jsme zvládnul tenhle zápas a kdyby jsme zvládli tenhle zápas, tak určitě bychom se tam dotáhli. Díky moc, ať se dám v příštích zápasech. Děkuji.